Janíček s voničkou. Jeden král měl velice krásnou dceru. Princové ze všech koutů světa se o ní ucházeli, ale věděli, že dostat jí může jen jeden. A tak se smluvili, že jí dostane ten, kdo jí první uvidí. Jeden z těch princů si opatřil pastýřskou halenu a široký klobouk, do ruky vzal hůl, 4 bochníky chleba a dal se na cestu ke královskému zámku. Potkal 4 žebráky, jednoho po druhém, a každý ho prosil o skývu chleba a princ dal každému celý bochník. 4. žebrák povídá: Ty máš dobré srdce. A dal mu karabáč, hůl, píšťalku a mošnu. Koho tím karabáčem přetáhneš, ten umře. Zastrčíš-li hůl do země, budou se ti kolem ovce sami pást a nerozeběhnou se. Zapískáš-li, budou poskakovat, jak budeš chtít. A mošna, to je ochrana před hladem. Dáš-li tam sýr, nikdy ho nevíš. Princ přišel na zámek, kde byla ta krásná princezna, co ji ještě nikdo neviděl, a prosil o službu. Vzali ho za pasáka a říkali mu Jan. Jednou seděl Jan na pastvě a přišel k němu myslivec. Jan mu dal sýr ze své mošny a prosil ho, aby mu pohlídal chvíli stádo, že se chce podívat po okolí. Myslivec zůstal u stáda a Jan šel. Dostal se daleko do lesa a tam byl zámek. V zámku stál obr a něco vařil na rendlíku. Sotva Jana uviděl, popadl těžkou železnou palici, skočil po něm a zařval: Ty škvore ničemná, co tady chceš? Jan švihl karabáčem a obra jednou ranou zabil. Pak se vrátil ke stádu, poděkoval myslivci a hnal ovce domů. Druhého dne zašel zase k tomu zámku a našel tam druhého obra. Taky on si něco vařil na rendlíku a zařval na Jana: Už si tady zase, ty škvore, co jsi mi zabil bratra? Chytil železnou palici a hnal se po něm, ale Jan se nebál, i jeho přetáhl karabáčem a zabil ho. I 3. dne přišel k lesnímu zámku, ale nenašel tam nikoho. Vešel dovnitř, všechno si prohlížel a na jednom stole uviděl skříňku. Líbila se mu, chtěl vědět, co v ní je. Poklepal na víčko a hned tu stáli 2 muži a ptali se, co pán poroučí. Rád bych věděl, co v tomhle domě ještě je, povídá Jan. Muži ho zavedli do zahrady. Tam si utrhl pár květin, jaké nikdo nikdy neviděl, a uvil si z nich voničku. Pak hnal ovce domů. Když šel městem, lidé se ohlíželi, protože ty květy opojně voněly. Jan pískal na píšťalku, co dostal od žebráka, a ovce šly pár po páru a poskakovali si. Princezna se dívala oknem, smála se a vonička jí tak voněla, že poslala sluhy, aby jí pasák ty květy dal. Ale Jan řekl: Kdo chce mít tu kytičku, musí říci: Janíčku, prosím tě, dej mi tu voničku. Princezna to slyšela, smála se a povídá: Janíčku, pěkně prosím, dej mi tu voničku. Princezna prosila, jak Jan chtěl, a voničku dostala. Ale na druhý den šel Jan zase do zámku, kde pobyl obry, a uvil si voničku ještě krásnější. Večer, když hnal ovce domů, voněly květy po celém městě. Princezna se dívala oknem, viděla pastýře a květy jí tak zavoněly, že sama přiběhla a prosila: Janíčku, pěkně prosím, dej mi tu voničku. Ale Jan řekl: Kdo chce mít tu kytičku, ten musí říct: Milý Janíčku,
dej mi tu voničku. Princezna se smála, poprosila, milý Janíčku, dej mi tu voničku. A dostala, co chtěla. Ale třetího dne si Janíček uvil voničku 3krát silnější. Princezna ji uviděla, utíkala k němu a Jan nečekal, až poprosí, a voničku jí dal. Potom šel zase do toho obřího zámku, nabral hromadu dukátů, dal je tomu myslivci, co mu pokaždé hlídal stádo, a řekl, takových žlutých plíšků jsem našel v lese pod Starou Jedlí plno. Máte-li děti, dejte jim je, ať si pohrají. Myslivec pospíchal domů a ukázal ženě, co dostal. Žena ho navedla, aby požádal pastýře, aby ještě přinesl pár těch plíšků, že se o ně děti poprali. Ale Jan řekl, že pod Jedlí už nic nebylo. Hnal stádo domů a tou dobou se teprve sjížděli princové, aby se podívali na královskou dceru. Princezna prý má 3 šátky a prsten a to dá tomu princi, který se jí zalíbí. Když se princové sjeli a všechno bylo připraveno, Jan ještě pásl ovce. Rychle zastrčil do země svou hůl, aby se ovce tiše pásly, běžel do lesního zámku a zaklepal na skříňku. 2 muži se ho hned ptali, co pán poroučí. Chci bílé šaty, jak se sluší na prince, a bílého koně, kovaného stříbrem. A hned to bylo. A Jan jel na zámek, ale zůstal v poslední řadě. Princové jeli v největší slávě kolem princezny, ale šátek dostal Jan. Když bylo po průvodu, ujel rychle do lesního zámku, potom se vrátil k ovcím a na večer je hnal domů. Ale tu k němu přišla princezna a povídá, Jene, ty jsi to byl. Ale Jan zapíral, kde on by vzal takové šaty a takového koně. Princezna řekla, že zatím to tak nechá, ale za měsíc, že se sjedou princové podruhé a pak se uvidí. Za měsíc, když se zase sjíždělo panstvo, zapíchl Jan hůl do země, pospíchal do lesního zámku a tam poručil. Chci červené šaty, jaké se sluší na prince, a červeného koně zlatem kovaného. A hned to tak bylo. Jan jel na zámek, zase čekal jako poslední a zase dostal šátek. Král poručil panošům, aby toho červeného rytíře zadrželi, ale Jan jim ujel do lesa. V obřím zámku nechal postroj i koně a večer se klidně vracel se stádem domů. Princezna k němu přiběhla a povídá, Janíčku, ty jsi to byl. Ale Jan zase zapíral. Co si to o mně myslíte? Seděl jsem u ovcí a vůbec kde bych já takové šaty vzal? Princezna řekla, 3. měsíc, až se princové sejdou, se dozvím pravdu. Poznají tě a zadrží. Jan pásl pilně celý měsíc a když se princové sjížděli po 3., pospíchal na obří zámek, zaklepal na skříňku a mužům přikázal. Chci černé šaty, jaké se sluší na prince, a vraného koně, diamanty kovaného. Když to měl, vyhoupl se do sedla a jel za princeznou. Princové přijížděli před princeznu a Jan zase čekal jako poslední. Dostal 3. šátek i prsten. Ale ostatní princové už byli připraveni, že Jana chytí. Jan pobídl koně a ujížděl, ale přeci ho jeden stačil seknout do sténa. V lesním zámku svlékl Jan šaty, šel za ovcemi, tam, kde měl zastrčenou hůl, a ovce se tiše pásly. Ránu si ovázal šátkem, lehl si na sluníčko a usnul. Mezitím ale za ním přišla princezna na pastvu a viděla, že má zavázanou nohu a poznala svůj šátek. Řekla, vítej, Janíčku, tak si to přece ty. A Jan přiznal, kdo je. Vypravoval jí, jak se princové smluvili a jak on jí chtěl vidět první, a proto se převlékl za pasáka.
Princezna se radovala, přivedla Janíčka na hrad a brzy byla jak jinak veselá svatba. V zámku po obrech našel Jan nesmírné poklady a po smrti starého krále šťastně panoval. A ostatní princové, ti litovali, že tu princeznu nedostali.